Krásný den, přátelé. Vítejte u videa, ve kterém bych rád představil výjimečný projekt, který eliminuje nedostatky jemu podobných projektů a ten projekt se jmenuje Megaspooler. Pojďme si říct některé základní souhrnné informace. V současné době je v předstartovní fázi, pilně se testuje a proto zatím registrace není možná. Teprve po startu programu, jeho zveřejnění na internetu, budou k dispozici registrační linky. Tento program pracuje pouze s bitcoiny, ne že by je těžil, ale pracuje s bitcoiny, takže zapomeňte na ostatní měny a peněženky než bitcoinové. Předpokládá se start do Vánoc podle slov admina na posledním webináři, takže se máme na co těšit, zbývá nám jenom několik málo dní. A program je velice dobře zabezpečený proti hackerům. Jeho základní vlastnosti je to automatický matrix 3x7, ty pojmy si vysvětlíme na dalších snímcích. Existuje tady něco výjimečného, a to je dvojí sponzorství, dozvíte se za chvíli. Vstup do projektu je za pouhou 1/1 bitcoinu, takže něco přes $7, takže do 200 se vejdete. Existuje tady reinvestice bez zásahu klienta a možnost volby, kam se registrovat. Všechny tyto pojmy se dozvíte na následujících snímcích, tak se na to pojďme společně podívat. Co potřebujete ke vstupu? Ke vstupu potřebujete bitcoinovou peněženku, v podstatě jakoukoliv, pak zmíněných 0,01 bitcoinu. Doporučoval bych možná 1000 navíc kvůli případným poplatkům mezi peněženkami. Připravte si přezdívku a připravte si e-mailovou adresu, doporučen je Gmail kvůli hladkosti průběhu. Lze mít jen jednu pozici, to znamená, je to příležitost pro samotáře a není zde limit 18 let, takže můžete registrovat směle celou rodinu. Je možné více registrací z jedné IP, není to žádný problém, to znamená, že můžete i mít i vy sami víc pozic. Pro více plánovaných pozici ale připravte vždycky jinou e-mailovou adresu a přezdívku. Doporučená je i peněženka. A jak to vypadá tady s tím automatickým provozem, o kterém jsem se zmínil na začátku, v čem to spočívá? Tak v první řadě je to postup do vyššího levelu nákupem vyšší pozice zcela automaticky, aniž byste museli někde něco zadávat, klikat, postupovat. Potom je to automatická výplata jednou týdně na peněženku, která probíhá od 3. levelu, protože tam to začíná být trošku zajímavé. A reinvest do nových pozic se uskutečňuje 4., 5., 6., 7. úrovni v počtu pozic 100, 200, 300, 400 a také probíhá samozřejmě úplně automaticky bez vašeho přičinění a bez vašeho zásahu. A podle mě tohle ten soubor vlastností automatického provozu je největší devizou, protože eliminuje narušení systému takovými netrpělivými výběry. Víte, že když někdo dosáhne na první peníze, tak už aby to měl zase zpátky a navoří vlastně celý ten systém. A ta nekázeň vede často ke kolapsu různých systémů, takže tady to prostě není možné. Všechno řeší systém sám za vás. Tak, pojďme se mrknout na to, jak je to s těmi 2 sponzory. Takové divoké téma, ale podíváme se na to. Je tady obrázek jakéhosi matrixu. Není to matrix tak, jak se řadí přesně pod sebe, je to pro názornost, tak to tak berte. Myslím, že na pochopení stačí. Zelené jsou obsazené pozice, ty světle zelené jsou neobsazené pozice, to znamená ty díry v systému, které tam, ať chcem nebo nechcem, na určitou přechodnou dobu vzniknou. A pak tady máte situaci, kdy fialový je váš sponzor, který má pod sebou 3 lidi a nabídne vám registrační link. A tady se dostáváme k tomu, jak to je s tím dvojím sponzorstvím. Jedna úžasná věc, která byla zmíněna na začátku, je, že vlastně při vaší registraci budete mít k dispozici 2 tlačítka, jestli chcete pod svého sponzora, to je ten případ tady vpravo dole,
A nebo jestli chcete zařadit na nejvyšší volné místo v Matrixu, který systém právě zaplňuje od zhora dolů. Takže vy si můžete vybrat a v tom případě, že si vyberete jinou pozici, tak ten váš sponzor, kdo vás pozval, se stává takzvaným direct sponzorem, prvním sponzorem, a člověk, pod kterého se zařadíte díky tomu systému, je váš druhý sponzor, neboli sekundární. A v čem je ten vtip? Dochází totiž k tomu, že při vstupu toho klienta se přerozděluje jeho vklad na 40% pro jeho prvního sponzora, 40% pro druhého sponzora, pro toho sekundárního, a 20% jde na firmu nebo na ten provoz, prostě na ty režijní náklady. Takže to je dělení, které probíhá ve všech postupech, ve všech vkladech a podobně. A co z toho vyplývá, se přesvědčíte na následujícím snímku, ale než se na něj přepnem, tak oba dva sponzoři, jak ten druhý, tak ten první, dostávají tady podle toho dělení svým dílem stejnou odměnu. To znamená, že i když se ten váš člověk regne někam jinam, tak vy o odměnu nepřijdete a naopak sponzor, pod kterého se dostane takováhle zaplněná pozice, získává tu provizi taky, aniž by se jakkoliv snažil, což je velice zajímavé. A takže to je jenom pro názornost, celkový pohled, a pojďme se podívat na jednu strategii, která použije právě tady tu variantu, a je to možná určitý tip, jakým způsobem nastartovat tady ten projekt. Takže strategie rodinného startu. Je to ideální situace pro to, když využijeme možnost, že si můžeme koupit neomezený počet pozic a jak se z toho dá v té první čtveřici pozic vytěžit. Takže začínáte samozřejmě tím, že si koupíte, zaregistrujete pozici svoji, za vás bude stát setinku Bitcoinu. A pak můžete zaregistrovat partnerku, manželku, děti, příbuzné, tetičky, strýčky, a první 3 z nich vám vytvoří ten startovní takový blok a vy za to zaplatíte dohromady, jak vidíte na výpočtu, 4x1 4 setiny Bitcoinu, takže řádově kolem $30, když to vezmeme přes tuhletu měnu. No a co se teda děje dál? Bavili jsme se před chvílí o prvním sponzoru, o tom direct sponzorovi. To znamená, že z vkladů těch 3 pozic, zelené, oranžové, fialové, řekněme, dostáváte 3 pozice po 40%, což při vkladu 1 setina jsou 4 000 Bitcoinu. Dohromady tedy 12 000 Bitcoinu. Jako direct sponzor, to znamená člověk, který přivedl tady toho člověka do systému. Potom ale dostáváte zároveň provize sekundárního sponzora, to znamená, to je toho, pod kterého je de facto pozice zaregistrovaná. To znamená, dostáváte ještě jednou to samé, 3x4 000, 12 000 Bitcoinu jako sekundární sponzor, ale to funguje, pozor, jenom u těch prvních 3 pozic. Pokud byste registrovali další pozice, už je to o tom, že vlastně jste pouze direct sponzor neboli první. No a když to teda dáme trošku dohromady, tak vidíte, že ty provize za registraci téhleté 4 jsou dohromady 24 000 Bitcoinu, a když to porovnáte s vkladem, který byl 4 setiny Bitcoinu, tak jste na výdaji za 4 pozice vlastně zaplatíte jenom 16 000 Bitcoinu, což je velice zajímavé a když to pro vás určitou inspirací, až budete volit strategii, jak do tohoto projektu budete vstupovat. Tak a je tady ještě snímek o takzvaných samotářích, velice často diskutované a přetřásané téma, mnohdy jenom zveličené, aby se získali lidi do projektu. Nicméně posuďte podmínky, proč samotář tady může docela dobře existovat. Díky počtu pozic, které bylo už zmíněné, ještě jednou zmíním za chvíli, takže ten velký počet vlastně dokáže
udržet řádově ve stovkách, že jo, dokáže udržet ten systém celkem svižný, tak to je jeden předpoklad a díky předchozímu slajdu víte, že vlastně ty pozice se pod toho samotáře tak jako tak nutně zaplní. I za člověka, kterého vám ten systém přiřadí, aniž byste se o něj starali, máte provize, to znamená vytváříte si předpoklad, že budete moct prostě postupovat tím systémem, reinvestovat a tak dále. Zrovna takto zaplňování těch volných pozic, které se řeší přes systém odzora, určitě pomůže tomu, aby ten samotář tam nezůstal někde viset. Prostě systém je tak nastavený, aby skutečně tohle to vyřešil. Nicméně platí zde pravidlo, jako všude, že kolik je přímých refů, tolikrát více vydělá. Možná na to přijdou i samotáři během času, že těch $8 by nebylo tolik, aby to nemohli postoupit i svým kamarádům, samotářům. Takže to je k samotářům odpovězní. Ano, můžou tady existovat. A teď se pojďte podívat na tabulku výnosu, která vás bude asi hodně zajímat. Takže jdeme na to. Tak tabulka vypadá, takže co řádek, to jednotlivý level, kterými postupujete od 1 do 7. V prvním sloupečku máte vstup, všechno je to v bitcoinech, takže to už víme, že vstup je 1/7. K tomu, abyste ten level zaplnili, potřebujete 3 lidi pod sebou, za každého dostanete 4000, dohromady 12, to je ta strategie, kterou jsme si před chvíli vysvětlovali. A upgrade do vyššího levelu je opět 1/7 bitcoinu, to znamená je stejně, jako bych řekl, drahý, nebo ten vstup je o stejné výši jako do prvního. Tady ještě potom na konci neprobíhá žádný reinvest na téhle úrovni a zůstává vám peněžence zisk 2000 bitcoinů, všem to se vyplácet nebude, bylo nastaveno, takže to půjde až od toho červeného čísla tady o 2 řádky dolů. Pak je tam druhý level, kde je vstup teda stejný, 9 lidí po 4. Tady se mi vloudila, omlouvám se, chybička 0,04, takže 1 0 tam chybí. No a dohromady teda by to mělo dělat 36 000, z toho upgrade na vyšší úroveň je 3/7, bez reinvestu a zůstává vám peněžence 6000 bitcoinů. Třetí level, jak vidíte, takže ten start je za 3/7, musí se vám naplnit 27 lidí, za jednoho z nich dostáváte 12 000, dohromady to je 0,324 tisíciny za všech 27. Upgrade na vyšší úroveň je 4 bitcoinu, zatím je to bez reinvestu, v peněžence vám zůstává 0,74 tisíciny, dohromady tady s tím je to 0,82 tisícin a to už bude první peníz, který tady z toho vypadne automaticky do vaší peněženky. No a já se teda omlouvám, teď se mi tam stala taková, že jsem nechtě popojel dopředu, za to se omlouvám, ale vidíte aspoň, že to je živé. No a pak podobným způsobem tady postupují ty další úrovně. Já se ještě zastavím na chviličku té 4., kde je ten vstup 4 bitcoinu, 81 lidí potřebujete do vyplnění téhleté řady. Z každého z nich máte už 10 bitcoinu, což je přes 8 bitcoinů dohromady. A upgrade stojí 1,5 bitcoinu. A teď tady co s tím rozdílem. Tady poprvé přichází na řadu reinvest, to znamená ten systém pracuje tak, že prvních 1,5 bitcoinu, které vám přinesou ti lidé, jak budou zaplňovat řadu, už vám vlastně zajistí upgrade výš, to znamená nečekáte, až se to úplně všechno zaplní. Další bitcoin jde na vytvoření těch 100 reinvestic. Můžete si to tady představit, to je jedničce 2 nuly, takže 100. Za jeden bitcoin pořídíte 100 začátečních pozic úplně na začátku. A už vám tady zbyde 5,6 bitcoinů na peněžence k výběru. A samozřejmě postupně, jak se budou plnit, jednou týdně vám ty peníze přijdou na vaši bitcoinovou peněženku. Podobným způsobem se chová i 5., 6., 7. level, jenom jsou tady vyšší čísla a reinvest se zvyšuje na 200
300-400 pozic, za 2 bitcoiny, za 3, za 4 se nakoupí vaše vlastní pozice, který ten systém vytvoří. Tady si číslo přečtěte, to nemusím všechno recitovat. No a teď už opravdu můžeme jet na další snímek. A teď už nezbývá, než tedy, abyste zvážili tohleto příležitost, přidali se a ten program vyzkoušeli. K předběžnému přihlášení použijte odkazy pod videem, kde jsou i odkazy na webináře tady toho projektu. A registrační link získáte po spuštění systému. Pokud by náhodou tohle video přetrvávalo ještě chviličku, když už systém bude spuštěn, tak by ten registrační link se objevil také pod videem. Doporučuji navštívit webinář. Ty se konají v pondělí a ve čtvrtek od 8:30 zpravidla, takže je dobré se na to podívat, kde se dozvíte podrobné vysvětlení, máte možnost se zeptat a link teda bude pod videem. Já vám přeji správné rozhodnutí v tomto případu a můžeme se přiblížit k závěru. Já se s vámi budu těšit na shledanou uvnitř projektu. Děkuji vám za zhlédnutí tohoto videa a přeji vám úspěch ve všem, co budete dělat a ať se vám opravdu daří. Těším se na viděnou u dalších videí.